Kuřim Tyršova je úplná základní škola, která má první i druhý stupeň. V každém ročníku máme zhruba 2 až 3 třídy. Od školního roku 2020-2021 nabízíme nový školní vzdělávací program, který vyučujeme v 1. a 6. ročníku. Předností tohoto programu je rozšířená výuka programování nebo informačních technologií, které vyučujeme od 5. třídy po celý 2. stupeň. Dále je to rozšířená výuka anglického jazyka, kdy nabízíme hodiny s rodilou mluvčí, a to v 7. a 8. ročníku i v rámci povinně volitelného předmětu. Potom také nabízíme rozšířenou výuku tělesné výchovy v 1. třídě a v 6. třídě a přírodovědné praktika v 7. a 8. třídě v rámci povinně volitelného předmětu. Celý nový školní vzdělávací program je zaměřen na ekovzdělávání, máme v něm i nové předměty, jako je finanční gramotnost nebo mediální výchova, a snažíme se tak děti přiblížit 21. století a jeho potřebám. Dále nabízíme spoustu kroužků, a to na obou budovách naší školy, jak na Tyršově, tak na Komenského. Jsou to kroužky jazykové, výtvarné, keramika, vaření, sportovní kroužky a mnoho dalších, hudební kroužky. Záleží také na zájmu ze strany rodičů. Obě dvě budovy nabízí školní družinu, která je v provozu od 6:30 ráno do 5 hodin odpoledne a je pro žáky 1. až 5. tříd včetně. Na pracovišti Komenského máme 1. až 3. třídy. V příštím školním roce plánujeme otevřít 2 první třídy, které povedou zkušené paní učitelky. Tak já vás vítám u nás na Komendě. Doufám, že se vám to prostředí líbí stejně jako mě, když jsem sem před 15 lety přišla, což mě drží až doteď. Toto bude naše třída, kde se budu na všechny žáčky těšit a budu ráda, když nám tady budou šťastní. Školní budova na Komenského ulici, Kuřimák je důvěrně zvaná Komenda, je starší budova naší školy, která je určená pro mladší žáky. Byla sice postavená už před mnoha lety, ale tak nadčasově, že dodnes slouží dobře svému účelu. Naši předchůdci pro ní především vybrali báječné místo. Stojí na úpatí dnes už zalesněného kopce, takže stačí vyjít jenom ze dveří a jste uprostřed přírody. Hřiště, zahrada, les, před okny nám teče potok, vedle stojí park, co si víc můžete přát. Nespornou výhodou je i minimální dopravní zatížení. V průběhu celých 100 let naštěstí nikoho nenapadlo postavit kolem Komendy nějakou dálnici. Město Kuřim nabízí výborné kulturní i sportovní zázemí. A my toho velmi rádi využíváme, protože máme vlastně všude blízko. Ať už vyrazíme do knihovny, na kulturní dům, do hokejové haly, sportovní haly, na wellness nebo do solné jeskyně. Klasickou školní výuku zpestřujeme různými způsoby. Používáme třeba činnostní učení nebo projektové dny, které zajímavějším způsobem probírají to učivo. Pravidelně se učíme třeba v Andělsko-čertovské nebo Abraxasovské čarodějnické škole. Slavíme Den země a Den vody. Některými projekty reagujeme i na mimořádné události, třeba olympijské hry, výročí vzniku republiky nebo spanilou jízdu brněnské komety za titulem. Už od prvopočátku jsme účastníkem Kuřimské školní ligy házené a jsme zapojeni nejnověji i do projektu Venkovní učitel, díky kterému se snažíme část výuky přestěhovat ze školních lavic do přírody. A věřte, že venku lze učit i matematiku nebo český jazyk. Speciálně pro prvňáčky a jejich rodiče pořádáme listopadovou slavnost slabikáře a na konci školního roku je slavnostně pasujeme na čtenáře v městské knihovně. Veřejnosti otvíráme školu také v rámci dne otevřených dveří nebo různých výstav. S dětmi vyrážíme na školu v přírodě a na vícedenní výukové pobyty na jezírko do Soběšic. Chodíme pravidelně plavat a bruslit. Naší specialitou, která je trošku neobvyklá, jsou dětmi velmi oblíbené běhačky. To jsou velké přestávky, které děti bez ohledu na roční období tráví venku na hřišti. Každý rád vzpomíná na místo, kde mu bylo dobře. Já jsem si tenhle sen splnila a vrátila se, i když ne do školní lavice jako repetent, ale sem za katedru. A tady se snažím, aby i další děti měly na Komendu co nejhezčí vzpomínky.